Natáčíš? Jo. Super. Dobrý. Zkoušíme mikrofon jenom, jestli to funguje, jsme amatéři, takže nevíme a už se opakuju, že? Tam v hlavě, já to nemůžu, no. A tak je to slyšet. 1, 2, 3, 4, je to slyšet snad dobře. A připravujeme se, budeme dělat takový krátký rozhovory, kdy nebudu muset celých třeba 10-15 minut koukat přímo tam do té čočky, abych se vám koukal přímo do očí, když se na mě budete dívat. Takže se budu moct jakože i takhle jako otáčet, protože vždycky budu ty rozhovory dělat s někým. Takže to bude jaký jakoby přirozenější. Ty videa nebudou sestříhaný, takže nebudou ani připravený, nebudou ani sestříhaný, bude to tak, jak se to natočí, tak, aby to bylo upřímný, aby to bylo od srdce podle toho, co budeme řešit. A nejen, že budeme dělat různý rozhovory se zajímavými lidma, s podnikatelama, s majiteli firem, ať už s podnikateli s vlastním biznisem, nebo třeba v síťovém marketingu, nebo s různými obchodníky, nebo umělci, nebo tady s Karlem, s fotografem, který pro mě právě natáčí. Tím tě zdravím, ahoj Kájo, čau, ahoj. A samozřejmě chtěl bych připravit i nějaký videa na finanční tématiku, protože se zabývám finančním poradenstvím už docela dost dlouho. A bude to taková tematika 5-10 minutový videa na různé produkty, životní pojištění, stavební spoření, penzijní připojištění, investice, abyste věděli, jak to funguje, kdy to můžete využívat, kdy je to hloupost to využívat, na co se zaměřit, co je pro vás důležitého, probereme si nějaký základy finančního plánování, kam se chcete třeba posunout, jaký máte finanční návyky, já vám se s tím budu snažit pomoct. Tak abyste se posunuli i třeba díky sledováním tady tohohle YouTube kanálu a samozřejmě poté můžete využít i naše služby, nejenom finanční, ale i potažmo realitní servis, právní servis. Teď jsme navázali spolupráci s jedním daňovým poradcem, s účetní firmou a dále budeme rozšiřovat tady tohle portfolio těch služeb pro vás, tak abyste byli maximálně nadmíru spokojeni. Takže tak, no. Takže já si myslím, že to dopadlo dobře, ne? Ta zkouška, že by ten zvuk mohl snad fungovat dobře. Já si příště vezmu košili, aby to líp vypadalo, nějak si to připnu, aby to nebylo vidět, že tady máme takový obrovský kabel, ale jinak to nejde, prostě přes kabel je to prej super, takže jinak to nejde. A tady si můžu zkusit vypnout. A teď zase jsem slyšet? Jsem slyšet? Halo, halo? No už to funguje, super. Takže tohle funguje, super, že už nám jenom chybí koupit si nějaký nahrávací zařízení, do kterého můžeme zapojit 2 mikrofony, protože budu třeba mluvit i s Karlem nebo s mými kolegy, tak aby jsme mohli do toho mluvit oba dva, mohli jsme sedět, ne, teda teď jsem v kanceláři, můžete se, Karel vám to určitě se vám tady ukáže, jak vypadá teda naše kancelář. Tak nějak jakože normální domácí kancelář s kytkou a s obrazem a s kávovarem, klasika. Ale budeme ty videa natáčet venku, takže se podíváte třeba v Brně i na Petrov, podíváte se, jak to vypadá na Špilberku, podíváte se, jak to vypadá třeba u Vaňkovky a můžeme pak zkusit nějaký experiment, že třeba budeme dělat rozhovor i za chůze a Karel bude běhat před náma a bude nás natáčet. Takže myslím, že by to mohlo být docela zajímavý, že sledujte náš Facebook a dozvíte se potom o nových videách, o novinkách, které připravujeme pro vás a budu se těšit. Mějte se. Čau, ahoj.